Můžu oznámit s radostí, že bylo podepsáno memorandum v Hradci Králové, kde jsme připraveni od 1. září otevřít další regionální fotbalovou akademii a plníme tím náš dlouhodobý plán. V každém kraji jedna regionálka a s potěšením finišují přípravy, nabíráme kluky, finalizujeme s ředitelama škol, internátů a tak dále, tak aby jsme byli 1. září na 100% připraveni. Tato zpráva je samozřejmě pozitivní vůbec jak pro region tamní, tak vůbec pro celý český fotbal, že zase pokrajeme další část České republiky a zase zkvalitníme vlastně vývoj mládeže v českém fotbale, tak, aby jsme jednou mohli být hrdí na český národák, až ty kluci tam dojdou, ukazuje se nám, že už vlastně první absolventi hrajou profesionální fotbal, hrajou první ligu a k tomu to bylo vlastně otevřeno a ukazuje nám to, že jsme na správné cestě. Za nás je to určitě velmi důležitý krok k tomu, abychom postupně naplnili ten plán, který byl schválen valnou hromadou minulý rok, a totiž strategický plán v tom rozsahu týkajícím se právě regionálních fotbalových akademií. Naším cílem je mít fotbalovou akademii v každém kraji a Hradecký kraj, tak jak již ostatně dokázal i hlavní klub, patří do té elitní skupiny, do první ligy a s tím se sebou nese i to, že bude mít svoji regionální fotbalovou akademii. Takže já doufám, že tato symbioza přispěje k tomu, že si budou navzájem nápomocní a že tady bude v Hradeckém kraji stejně tak jako v těch ostatních krajích, kde regionální fotbalová akademie, fotbal a mládež zejména, jenom vzkvétat.